víc, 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 víc. 17 sezon v české nejvyšší soutěži. 11 ročníků mezi florbalovou elitou v řadě. Nejúspěšnější klub ve východních Čechách. Regionální lídr a stálice Superligy. Teď přichází čas posunout se dál. Protože my chceme víc. Chci víc. We want more. Chceme víc. Chceme víc. Chceme víc. Chceme víc. Víc, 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 víc.